Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu Dobrých zpráv z dráhy. Tentokrát se podíváme na to, co se událo v měsíci duben. Dráhy se připravují na převzetí Regiofoxu. České dráhy plánují převzít tento rok 59 motorových jednotek Regiofox řady 847 od polského výrobce Pesa Bydgoszcz. Jednotky měly jezdit už více než rok, avšak vinou různých faktorů zatím jezdí pouze několik málo jednotek ve zkušebním provozu. První dodávka 33 jednotek by se měla nakonec uskutečnit do konce května. Polský výrobce již vyrobil 35 jednotek. České dráhy zatím objednaly 106 vozidel, obce mají na 160. První jednotky budou nasazeny ve Středočeském, Jihočeském, Plzeňském, Pardubickém, Královéhradeckém kraji a na Vysočině. Regiospider v nátěru pražské integrované dopravy. České dráhy představily v Benešově v rámci regionálního dne pražské integrované dopravy motorový vůz Stadler RS1, známý také jako Regiospider. Ten se představil v barvách pražské integrované dopravy. Vůz je momentálně pouze statickým exponátem a čeká na modernizaci v dceřiné společnosti DPOV na Moravě. Po modernizaci bude vůz vybaven Wi-Fi, zásuvkami a klimatizací. České dráhy plánují nasazení těchto vozidel ve Středočeském kraji na spojích z Benešova do Vlašimi, Sedlčan a Tábora. Celkem bude Benešovsko obsluhovat 9 Regiospiderů. Loučení s tornády. České dráhy uspořádaly v Olomouci rozloučení s elektrickými jednotkami řady 460, známými jako Tornádo nebo Pantograf. Ty byly v provozu od roku 1974, čili 50 let. Tyto legendární jednotky byly průběžně nahrazovány novými Regiopantery. Od konce dubna budou nasazovány pouze v případě mimořádných událostí. V rámci rozloučení byly uspořádány speciální jízdy pro fanoušky těchto strojů. 21. dubna se historická jednotka vydala na svoji poslední cestu přes celou Českou republiku ze Střelné do Chomutova, kde bude potom převedena do historického depozitáře. Railjety se budou dočasně objíždět. Kvůli povinnému zabezpečovacímu systému ETCS na českém prvním koridoru od začátku příštího roku budou České dráhy dočasně upravovat provoz sedmičky railjetů. Jelikož české a rakouské railjety dosud nebyly vybaveny systémem ETCS, ztratí tak schopnost jízdy s řídícím vozem. Místo toho budou muset jezdit s lokomotivou vždy vpředu. Nově bude také nasazována lokomotiva Siemens Vectron, která tímto systémem vybavena je, jelikož rakouské lokomotivy Taurus tento systém ještě nemají. Toto opatření znamená dočasné objíždění na konečných stanicích. Railjety budou dovybaveny systémem ETCS v rámci velké zakázky ÖBB. Duální Vectron u ČD Cargo. ČD Cargo zařadila do provozu první duální lokomotivu Vectron Dual Mode, která kombinuje střídavou napájecí soustavu s naftovým pohonem. Tato lokomotiva aktuálně jezdí v Německu a pomáhá s přepravou automobilů a dřeva. Lokomotiva je pronajata na rok s možností prodloužení pronájmu. Dopravce bude zvažovat i nákup dalších lokomotiv, jakmile bude stroj schválen pro provoz na střídavé napájecí soustavě v Česku. Lokomotiva je vybavená vlakovým zabezpečovacím systémem, trakčním výkonem 2000 kW, palivovou nádrží na 2600 litrů nafty a maximální rychlostí 160 km za hodinu. Pojďme se také podívat k soukromým dopravcům. Leo Express pronajímá německé vozy rakouským drahám. Společnost Leo Mobility Management GmbH vyhrála soutěž rakouských spolkových drah na dlouhodobý pronájem 33 velkoprostorových vozů od Deutsche Bahn. Vozidla mají být pronajata do konce roku 2028. První vozy již začaly jezdit na rychlíkových spojích mezi Vídní a Sankt Valentin. Vagóny byly vyřazeny z provozu po nástupu nových jednotek Intercity Express v rámci velké obnovy flotily Deutsche Bahn. Nový dopravce v Jindřichově Hradci. Jihočeský kraj vybral pro sezónní provoz na úzkorozchodné trati z Jindřichova Hradce do Nové Bystřice společnost Gepard Express. Vlaky by měly jezdit od 15. června do 28. října. Kraj Vysočina zvolil taktéž společnost Gepard Express pro svoji trať Obrataň Jindřichův Hradec.
Provoz úzkokolejek stojí od října roku 2022, poté co vlastník Jindřichohradeckých místních drah skončil v insolvenci. Arriva představila vlaky pro Jihomoravský kraj. Společnost Arriva a Jihomoravský kraj představili první dvě jednotky Stadler GTV, přizpůsobené požadavkům kraje. Tyto modernizované jednotky budou provozovány na tratích Znojemska, Břeclavska a Hodonínska od poloviny prosince tohoto roku. Jednotky pocházejí od německého dopravce Hessische Landesbahn a budou mít moderní vybavení včetně internetového připojení, zásuvek a speciálního designu kraje. Arriva bude mít celkem 13 těchto jednotek. Přesuňme se ke správě železnic. Rekonstrukce nádražní budovy v Jaroměři. Správa železnic začne s rekonstrukcí památkově chráněné železniční stanice Jaroměř. Zakázku získala společnost Chládek a Tintěra za cenu 143 milionů korun. Odhadovaná cena byla 179. Práce zahrnují obnovu fasády, střechy, vnitřních prostorů a výstavbu nových toalet a bufetu. Rekonstrukce potrvá 18 měsíců a naváže na dřívější modernizaci kolejiště a nástupišť. Projekt je částečně financován z Evropské unie prostřednictvím modernizačního fondu. Minimum zpoždění u Lipníka nad Bečvou. Stavební práce na koridoru mezi Drahotušemi a Lipníkem nad Bečvou nepřinesly výrazné komplikace díky dobře organizovanému provozu. Svaz osobních dopravců SVOD Bohemia takto veřejně pochválil správu železnic za minimalizaci dopadů výluky na cestující. Zpoždění v tomto úseku se většinou pohybuje v jednotkách minut. Dopravci dříve vyjádřili obavy z výluky na této významné trati, ale dopravní úřady jejich námítky zamítly. Projekt za 2,1 miliardy korun zahrnuje rekonstrukci 5,9 kilometrů tratě a potrvá 3 roky. Během nichž bude provoz dálkových a nákladních vlaků omezen. Hledá se trasa pro novou trať do Benešova. Správa železnic hledá podobu nové rychlé trati od Prahy k Benešovu s rychlostí až 200 km za hodinu. Cílem studie trasy s odhadovanými náklady 3,2 milionu korun je prověřit nové trasování čtvrtého koridoru. Trať by se měla napojit v Kolovratech a zaústit v Bystřici u Benešova. Plány počítají s náklady 40 miliard korun a stavbou v polovině 30. let. Rekonstrukce nádraží Jihlava město. Nádraží Jihlava město se chystá na rozsáhlou rekonstrukci. Správa železnic plánuje modernizaci stanice s odhadovanou cenou 1,5 miliardy korun. Po dokončení se stane stanice důležitým přestupním uzlem, kde kromě stávajících vlakových spojů se objeví také i rychlovlaky z vysokorychlostní trati Praha-Brno. Plán zahrnuje zboření stávající budovy, výstavbu nového podchodu a úpravu kolejiště. Nový terminál bude propojen s městskou dopravou a bude zahrnovat parkoviště P+R, bezbariérová nástupiště a novou nádražní budovu s čekárnou a dvěma podlažími. Tak a to už bylo z našeho magazínu Dobré zprávy z dráhy vše. Těším se na vás opět příště, zatím na viděnou.